Zateplování městských budov s přispěním evropských dotací ve Žďáře pokračuje. Momentálně je na řadě mateřská školka Sluníčko na Veselské ulici. Stará okna, kterými profukovalo, nahradí nová plastová. Následovat bude zateplení a nová fasáda. Práce začaly 10. března. Během jarních prázdnin se vymění okna v prvním patře. Okna v přízemí se budou měnit už za provozu. Tento týden jsou jarní prázdniny, takže to je celkem bez problému. A ten další týden budeme muset pravděpodobně poprosit maminky, které mají možnost hlídání nebo jsou na mateřské dovolené, omezit trošičku provoz, aby nám vyšli vstříc a snad to s pomocí rodičů zvládneme. Školka je v tomto týdnu úplně uzavřená. Rodiče mohou dát v době prázdnin děti do školky Pohádka na Brodské ulici. Rekonstrukce bude stát necelých 5 milionů korun. Dotace uhradí 3 miliony 600 tisíc. Zbytek půjde z rozpočtu města. Předpokládaný termín dokončení je v srpnu.